zkoušel na dvoufázový trénink třeba, že jednou jsem to vyzkoušel a typněte si, kdo přišel na trénink. Jenom ty zahraniční, ne? Jenom mi trénéři, nikdo. Kam ty furt jezdíš? No, říká Praha, my Zaboní, my tam máme vždycky sráz. Zaboní se sráznou a tyhle ty a ty písničky, tohle. Zalajfovali. No? Dopoledne je velký sluníčko. No. A ono jim to dělá zle na pleť. Já říkám, kdo to je? Já říkám, kapitán kriminálky, musíte být klidu. A to já říkám, co si přejete? Vítám vás u dalšího dílu fotbalového podcastu Mimo hřiště. Z začátku bych zmínil, zase, kde natáčíme v Endorfínu, to je v úžasných prostorách v pražských Vršovicích, tak ještě moc krát děkujeme za poskytnutí prostoru. Abych uvedl našeho dnešního hosta, tak naším dnešním hostem je bývalý trenér pražské Sparty reprezentace Slovanu Liberec. Slovanu Bratislava. To jsme mluvili o tom Liberci. Ano. Slovanu Bratislava, to bylo vlastně váš poslední tým, kde jste působil. Ano. Byl jste i šéf komise rozhodčích. Ano. V nedávné době. Pan Josef Chovanec, vítáme vás. Ahoj. Krásné dobré ráno. Naším dalším hostem je tady Kuba Děkán, který zase přijel z Liberce za náma. Bohužel víkend nebyl asi povedený, Kubo. My se musíme dneska třeba o mikrofon s Kubou, tak já tě ho předávám. Prohráli jste v Brně, Kubo, tak jaký máš pocity potom? Já vás všechny zdravím, já tady dneska asi spíš budu jenom jako výplň prostoru, takže doufám, že si to užijete. Ale United vyhráli Praž, jo, ale Most prohrál. Most prohrál s Hradcem, ale Hradec je letos nabitej, takže. Bez vás, pane Chovanče, nějak tady upřesně, to je odchované z debou. Prostě, to je patriot města Mostu. Fakt, jo. Velký patriot. Vždycky Most. Mostu, bohužel Mostu se nedaří. Jsou na tom podobně jak United. A United vyhráli Prážo. Je to tak, United vyhráli, takže já měl dobrý víkend. 1-0, krásný. Krásně jste vyhráli nad West Hamem. Český hráči tak. Bohužel si nepodařilo dobít Old Trafford. Ale tak aspoň něco dělá radost, veď. Je to tak. Ne, Most. Přesuneme se do České ligy. Odehrálo se utkání, začneme rovnou v Liberci, Zbrojovka Brno s Libercem, 3-0. Řezníček, tvůj kamarád Kuba Šural dával gola. Tak Kubo, co se stalo? Jste v Brno, nováček ligy, Liberec měl docela dobrou fazonu, předávám ti mikrofon. Co nám k tomu řekneš, Kubi? No, tak nevím, no. Sám jsem říkal, že jsem věřil tomu, že bychom tam mohli body udělat. Hlavně potom derby, kterých se nám povedlo, porazili jsme Jablonec v klidu, potom jsme jeli na Mall Cup ve Frýdku, jsme nezaváhali, jako, že přijde mi to už dneska v dnešní době docela běžný, že se ty prvoligový týmy trápí, ať už s těma druholigovýma nebo třeba i třetiligovýma. Přesto jsme udělali krásný výsledek 6-0, myslím si, že kabina byla v pohodě, všechno a najednou prostě zase takováhle bomba prostě, jako no. Dovolím si říct, že viděl jsem ten zápas, první poločas, ještě jakž tak, jako nebylo se za co stydět, nicméně Buren tam měl nějaký úniky, do toho musím říct, že i Brno mělo dvě velké šance, ale když už prostě Brno ty šance nepromění a ty máš takovýhle tutový šance a chceš venku vyhrát, tak prostě musíš do poločasu proměnit minimálně jeden nebo aspoň dva góly dát. Pak už to bylo úplně jasný, prostě jako Brno převzalo iniciativu celého zápasu a aktivně nás přehrálo a zaslouženě, jako úplně zaslouženě. Předání mikrofonu, Kubo. Pane Chovanče, čekal jste, že by Brno před začátkem sezóny bylo také černým koněm České ligy? Jenom když se podíváme na tabulku, tak Brno ztrácí 3 body na pražskou Spartu, která je třetí. Zápas dobrou s Plzní. Tak není Brno takový jako překvápko v České lize? Na Spartu moc žádný skoro z týmu moc nestrácí. Pozor. My, když jsem Spartan, musím to říct. Já si myslím, že Sparta možná v této chvíli je nebezpečnější pro ně, je pohled dolů pod sebe. Než nahoru, tam jít schází daleko víc. Nicméně k tomu Brnu. Brno, pro mě je to překvapení, pozitivní překvapení, protože osobně si myslím, že město jako je Brno si zaslouží, aby tam ta liga byla pravidelně, aby to nebyly jenom takový ty jenom symbolické léta, tak jak to bylo dřív, tam chodilo hodně lidí, tam je velký potenciál divácký, je tam i velký potenciál hráčský a vidíme to i v letošní sezóně, kdy tam spousta talentů a i v minulosti odcházeli jim z Brna ty hráči pryč za lepším, protože hráli nižší soutěž, hráli druhou ligu, tak překvapení to je a přeju jim to, aby jim to vydrželo co nejdéle,
že vidím sám, jak je to těžký udržet výkonnost mužstva v topu a aby se jim nedařilo třeba jenom v domácích zápasech, ale aby vozili body i zvenku. A samozřejmě je to otázka, to, jaký budou mít třeba finanční prostředky na to, aby to mužstvo posílili a aby s tím něco udělali, aby ty hráči jenom neodcházeli. Že mám takový dojem, že znova by měl někdo odejít z Brna. Tam se mluví o hráč, ano. Takže aby byli schopni potom nahradit těle ty hráče, který mají dobrý. No a samozřejmě Kuba Řezníček je typický příklad kanoníra, dobrýho hráče, který už kolikrát byl odepisován a vidíte, že dává branky a dokáže se prosadit. Kuba Řezníček, pánové. Kdo to čekal, že bude on doháně, bo už předehnal Standu Tecla v Krále střelců? Předehnal už předtím. Kdo tohle čekal, že by jako Kuba? Tak Standa tady dlouho neskoroval, že jo? Tak to je to... Tak Petr Švancar byl zkušený hráč, jako tak dávali v minulosti a když si vememe, že v jakýmkoliv týmu byl, tak ty góly dával. Takže to je příklad Lafatu, Siglu a těchto těch kluků, který kdykoliv hráli, tak ty góly dávali. To jsou typický kanoníři. To nejsou to takový ty kanoníři zleknutí, nebo mám teďka sezonu a teď každý o mě říká, jaký jsem kanonýr, ale pravidelně dávají branky. Minimálně 10 gólů za sezonu dávají, což je dost. Práže, co si myslíš o tom výhlídky Brna do budoucna? Tak samozřejmě Petr Švancar by teda se chválil do nebe z Brno, tak zaplať pambu, že dneska tady nemáme po té výhře nad tím Slovanem, ale myslíš, že Brno může tady tu, pokud udrží kádr do další sezony, jako de facto sezonu je rozhodnalo dobře, už asi o záchranu tam téma nebude, doufejme, ale může se stát cokoliv v lize. Co udělá pro to, aby ten tým takhle, když je nováček, udržel tady tu tam je de facto fazónu dobrých výkonů. Právě otázka, jestli prostě nerozprodají moc těch hráčů. No. To je potom otázka, jak dokážou nahradit toho Ševčíka, který je tam prostě mozek jakoby toho týmu. A samozřejmě i další hráči je tam na hostování, je tam... Jo, dík. Ten je tam na hostování, že jo, takže a otázka je, jak prostě tyhle hráče dokážou nahradit, plus jestli neodejde ještě někdo, no se baví teďka o Ševčíkovi, ale oni se ve finále skončí potom v lize třeba prostě čtvrtý, pátý, tak těch hráčů může odejít víc, že jo. A otázka, je to prostě o financích, je to hodně o penězích, takže otázka, jestli tyhle hráči dokážou nahradit, anebo třeba ten kádr ještě posílit, no. Uvidíme, jak to... Tak stává se to trošku i pravidlem, že, což je dobře, že týmy, které postoupili, tak v minulosti hned padali. Si víme, že nějaký tým postoupil z druhé ligy a hned automaticky spadnul. Dneska se tam udržel Hradec Králové, je taky nahoře, že jo, což je pozitivní. Vlastně Pardubice hráli, Pardubice taky teďka se nacházejí dole, ale to samé jako bylo taková štíka, nebo černý kůň a byli nepříjemným soupeřem a tak dále. Tak oni procházejí různými vývojmi, nemají tak třeba široký kádr a už to může znamenat nějaký pokles výkonnosti a když ty zápasy začnou těsným sledu za sebou, třeba tak můžou vzniknout problémy. Viktorka Plzeň přijá na Zlínskou Letnou. Viktorka je vlastně jeden z mála týmů, který zvládá tu střídavou poháry a liga. Vlastně v lize ztratili, myslím, jenom jeden bod a to bylo na Bohemce, kde to ztratili ty body. A zvládají ten vlastně mezi Ligou mistrů a Českou ligou zvládají vlastně až na Molka, kde vypadli s Lučínem, bohužel. Pro nás to je dobře na Spartě, že máme o jeden tým jako nad náma míň. Ale... jak to ty, Kubo, vnímá, že Viktorka má, ten kádr funguje, šlapím to, i když jakýmkoliv mají zranění, chybí Kliment, ta Marotka je velká ve Viktorce, chybí vlastně Sýkora, pořád je zraněný, pokud se nemýlím. Tak myslíš, že Plzeň je dalším velkým horkým adeptem, že ten titul mají blíž než ostatní týmy? Já si myslím, že to je taky daný tím, v jaký fázi se ta Viktoria Plzeň vlastně nachází v rámci těch pohárů v té lize mistrů, kdy přece jenom víme, že ona už prostě šla do té skupiny s tím, že už jenom to být třetí a dostat se do další fáze evropských pohárů je pro ně prostě jako, dá se říct, skoro nereálný. Jo, že to prostě byla jako nějaký fantasmagor, prostě úplně by to musel být, aby vůbec dokázali skončit třeba třetí. To znamená, že oni se už pasovali do takové role, kdy pojďme si to užít, ty zápasy, pojďme se snažit neudělat ostudu, pojďme zkusit prostě kluky ukázat Evropě, víceméně i asi Šádek to taky potřebuje, aby se ukázalo pár kluků, aby mohl prodat nějaký hráče, aby tam byly peníze. A nicméně dost to asi pomáhá tý Plzni, že se může soustředit na tu ligu.
Jo, dovolím si říct, že kdyby náhodou tam třeba ta Plzeň měla nějakou hratelnější skupinu v rámci té Ligy mistrů, že by tam měla, neříkám, že to nejsou pro Plzeň těžký zápasy, samozřejmě, že to jsou těžký zápasy, ale myslím si, že psychicky oni vědějí, že si můžou dovolit se soustředit jenom na tu ligu, že ta Liga mistrů je prostě pro ně pase v tenhle rok. A proto si myslím, že si tím nelámou tolik hlavu a že dokážou se koncentrovat na tu ligu hlavně. Jo, takže takhle to vnímám já, jako no. Vyčerpávající odpověď, děkuju moc. Třeba Slávě má problém s tím, měla problém teď vlastně s tím přechodem z evropských pohárů České ligy, kdy vlastně zaváhala s Olomoucí, prodali 2-0 vlastně v Olomouci a v té Slávě to úplně nefunguje, nebo jaký na to máte pohled, že vlastně Slávě teď má problém ve skupině? Rozumím, jako rozumím Plzni, rozumím i Slávy, že sám jsem byl trenérem a hráčem a hrál jsem evropský poháry a vím, jak je to těžký a i reprezentace a tak dále, takže někdy všechno ty trenéři dělají v dobrým úmyslu dělat různý ty zákroky do toho týmu. Někdy to vyjde, někdy to nevyjde, ale spíš si myslím, že teďka na té straně Slávy je to taky počet zranění, rotující tým. Někdy to pomáhá, vím to, si myslím, že to z mého pohledu, mě to možná vidí jinak. A přesně jakoby to přešaltování, myšlení, hlavně to o ty psychice, jak ten hráč vnímá evropský fotbal a potom tu Českou ligu a když to má v tom zatížení je, tak to hraje taky do zásadní roli. A teď, když vám přijde neúspěch, tak o to níž jakoby klesáte a když následně přijde trošku složitější zápas a vy ho nedáte, třeba jim to přišlo v té Olomouci a prohráli. Plzeň naopak, ty já jsem mají zkušený mužstvo, který ví, jak tomu přistupovat, tam nemají nějaký problémy tady toho charakteru, když se jim hráč zraní, tak následně ten, který ho zastoupí, tak mu to sedne a chytí se, což je jakoby trošku je taky o štěstí. No, takže tam by jako určitá symbioza v tom je a v tom postavení a pohledu na ty oba dva soupeře. Slávie samozřejmě očekávala taky, že tu skupinu vyhraje jednoznačně, protože to naznačovalo, že ty soupeři nepředstavovali až takové nebezpečí a najednou zjistili, že budou teďka jsou odkázáni na úplně jiný tým. Dá se říct, skoro jeden z nejslabších týmů, aby za ně zabojovali a aby oni pokračovali v Evropě. Naopak zase v některých zápasech v naší lize zase dávají góly, dali 4 góly na Bohemce a doma dávali každému Spartě, že? A tak dále. Takže tam to lítá. Myslím si, že ta rotace hráčů někdy pomáhá a někdy ubližuje. Jo, já jsem stejného názoru, ale spíš třeba u té Plzně mi se tam líbí ta vlastně práce celého toho týmu a vlastně od hlavy ze zhora až dolů. Tak ty mají zkušenosti, zase tam neuvidíte žádného mladého hráče. Ale to je krásný případ nikdy, toho. To je X let, který v podstatě to mají postavený biznisově, Liberec to má taky postavený, takže za 5 let minimálně 3x v evropském poháru a daří se jim to, takže každý asi tak, jako kam patří, tak se zařadí a nemají nějaký zletní myšlenky, vyprávění o tom, jako co a jak a jdou v podstatě tvrdě po úspěchu, že nic jiného nezbývá v této době, protože ekonomický, že potřebují zkrátka někde ty peníze sehnat, zabezpečit ten klub, zabezpečit ty hráče a samozřejmě, aby ty lidi měli v tom regionu na co chodit a ta Plzeň trošku měla smůlu, že dostala takovou těžkou skupinu. Že kdyby dostali aspoň jednoho, třeba Celtic, nebo s kterým by mohli něco uhrát. Možná, no tak taky to není garantovaný, ale přeci jenom. Ale tak je to pořád reálnější podle mě, než proti Bayernu. Ale zase je to krásný zážitek, jak jsme tady slyšeli a sám to vím, když jsme hráli těžký zápasy, tak člověk je natěšený, že nikdy v životě se třeba už tam na takový stadion nepodívá, nebude hrát proti takovým hráčům, jakým hrál, takže to si taky odnáší do života. A taky mu to přináší jakoby potěšení. Kubo, kde by si chtěl, myslíš, že Slovan má na to hrát příští rok evropský poháry? Je tam ta šance? Rád by si viděl v Liberci hymnu konferenční ligy, tam teď tu plachtu, nějaký tým, aby přijel. Myslíš, že tam je ta jako šance nějaká vysněná je? Že byste si mohli zahrát třeba aspoň to kvalifikační kolo jako Sparta, druhý předkolo? Předávám ti mikrofon, Kubo. No, tak vzhledem k tomu, že jsme úspěšně v Molkapu porazili Frýdek Místek a postupujeme dál 6-0, takže tam ta relativní šance je. Nicméně, jestli se bavíme o tom, že by v nejbližší době v Liberci měly být nějaké evropské poháry, tak
se mě ptáš teda po dobrém výsledku, jakoby s Brnem 3-0. Samozřejmě jako chci být optimista, že bych si to strašně moc jako přál, ale momentálně, jako když budu nohama na zemi, tak si nemyslím, že teďka bychom my měli být ten tým, protože Liberec vždycky, když těch pohárek byl, tak ten koeficient držel fakt jako v lajku nad hlavou, že když se jí třeba ostatním nedařilo, tak Liberec nikdy neudělal ostudu v pohárech. A nevím teďka, jestli úplně hrdě tvrdit, že by to takhle bylo i teď. Takže, jelikož jsem fanoušek nejenom Slovanu Liberec, ale i českého fotbalu, tak bych byl asi radši, kdyby tam prostě do toho poháru promlouvali týmy, které by dokázali v rámci toho koeficientu něco pro ten český fotbal získat. Děkuji, Kubo, za krásný komentář. Dneska máme trošku složitější situaci, tady si předáváme mikrofon. Z technických důvodů jeden není ten mikrofon, bohužel. Příště už to dolepší, příště už se zlepšíme a budou 4 mikrofony, takže Kubo, mluvám se za komplikace, přechodáku si přijel z Liberce, vej 3-0 ještě po Brnu. Odložený zápas Sparta se Slováckem. Právě myslíš, že dobře je ten zápas odložený, protože Kolín odehrál své utkání včera v Bundeslize. Ale Slovácko ne, tak myslíš, že je dobře, že ten zápas byl odložený, nebo to zase komplikuje. Možná se Pryskému prodloužil život na Letný o pár měsíců. Přece jenom Sparta ten los byl nechutný, který teď měla. Kubo, někdo ti volá, ale tak, když tak se to zvedni, neřeš to, pojď, ale Prahažo, myslíš, že je dobře, že ten zápas odložil? Co si o tom myslíš, o tom odkládání zápasu? Hele, nevím, podle mě by se priorita by měly být evropský poháry. Takže ve finále asi nemám s tím problém, že je to jakoby přeložený, nebo není to něco, co bych si řekl, že mi to prostě vadí. My se o tom tady bavili před podcastem, vy jste byl trošku... V Čechách to nevybučuje z ničeho, že v Čechách jsou výjimky na výjimky, takže já jsem nebyl překvapený. Já jsem věděl, že Kolín bude hrát a naše liga bude stát, takže to je všechno, co k tomu můžu říct. Myslíte, že to Spartě může pomoct ta pauza před tím zápasem s Plzní? Nebo jim to může uškodit akorát? No, nevím, co Spartě, jestli se dá vůbec poradit něco Spartě, jaký situaci ona je a jaký výkony podává, to víme. Neustále je to téma pro lidi. Nevidím do kuchyně, jestli jim to může. Možná, že doléče nějaké zranění, pokud náhodou nikdo ne... Teďka se zhorší počasí, tak aby nikdo nenastydnul, neměl rýmu. Nevím. Jestli to. Bude se rozhodovat tam, bude se rozhodovat, vždycky se rozhoduje na tom hřišti. Takže jestli pauza, jo nebo ne, to už je vedlejší. Sparta jde do Plzně. Sparta v Plzně poslední hrála v roce 2011, kdy dával, bylo to za pana Haška, když trénoval na Spartě, 2 góly dával Kveuke tenkrát. Tam, jestli se pamatujete Kveukeho ve Spartě. No jasně, to byl hrozný postrach. Střelec. Postrach všech obránců tady v České lize. To Sparta dlouho nemá, takového postraha v útoku. Ten byl jak Haaland v Premier League. No to on byl. Že s ním se vůbec nedalo hrát. Vy jste zažil, že Kveukeho vlastně ve Spartě. Já jsem ho udělal do Spartě. Jak na něj vzpomínáte takhle zpátky? Já jsem ho udělal do Spartě jakoby hráče, protože měl zájem, protože předtím tam byl Bonny Wilfried a potřebovali jsme ještě někoho k němu. Že už nám trošku jako vybočoval Bony, tak jsme tam museli ho trošku přitáhnout, ale on se bránil, on hrál, předtím hrával Kotbusu, myslím, že byl v Německu, pak byl v Dunajské Středě. A my jsme potřebovali takový útočníka, takže to trvalo dlouho, to jednání, on sám jako byl problém i s komunikací, protože on je jenom francouzsky a nechtěl moc komunikovat a bylo na něm vidět, že moc se mu nechtělo, ani spíš bych šel jako do toho Německa, nakonec si myslím, že byl rád, že byl tady a vytvořil potom silný důvod. Ale bylo to s ním jakoby práce složitá, jako to nebylo to jednoduché. A to i s tím agentem se mu muselo mluvit jako francouzsky, nebo? No, s agentem jsem na začátku, v podstatě pak už jsem mluvil jenom s tím hráčem. No. Ten agent, v podstatě tam je agent, rozhoduje, ten je spokojený, když dostane provizi, tak je spokojený. Že? Jako, už tam není důležitá řeč, tam je řeč čísel. Že? Takže to nebylo, spíš jako on sám, si myslím, že nebyl tak jistý. Já vím, že jsme byli na soustředění ve Františkových lázních, tam jsme s ním mluvili a on nebyl schopen, tak jsem mu potom už dal jakoby deadline, mu to do hodiny řekne, že jo nebo ne, tam nebo se sebere a můžeš odejít. Tak se nakonec se rozhodl a zůstal. Jsme byli spokojení, já myslím, že i on byl spokojený. A jak myslíte, že bylo to moto hlavní, že vlastně Kveuke se zvolil Spartu a ne, nešel to Německa? Třeba Bonny měl v tom taky? Tak oni jakoby vyprávějí, to je vždycky u těch jednání a všichni mají zájem a to je zájmu a pak ve finále nemá žádnou nabídku. To je vždycky takové to kolečko, musí proběhnout jednání a o mě mají tyhle, aby se
zvedala cena a tak dále a hráč, peníze, to je pořád. Všichni mají najednou zájem, anebo když o někoho je zájem, tak jsou reprezentanti, tak člověk si to musí všechno pečlivě zjistit a doopravdy jako být na to, na každý takový jednání připravený. Takže on jako možná, že mu někdo tvrdil, že má někdo o něj zájem, ale nebylo to reálný. Nebylo to reálný a takže možná ten manažer a ten se snažil navyšovat, ale nakonec říkám, dopadlo to tak. Ale vím, že při těch jednáních to takto bývá. A jak jste ho vlastně našli, nebo to bylo přes skauty? Ne, já jsem ho znal, já jsem sledoval slovenskou ligu a vím, že tam byl a působil. Hlavně to bylo tím, že my jsme potřebovali typologicky takový útočníka, takže jsme hledali v okolí. Takže to nebylo vůbec přes skauty, že čistě byste ho znal nebo viděl? Ale my jsme měli tam samozřejmě svoji spolupracovníky, lidi, to je jedno dneska se tomu říká scouting, předtím to bylo přátelství lidí, on se zavolal trenérovi, ale scháním, podívej se mi tam, já jsem dělával dřív hráče třeba z Baníku Ostrava, tam taky jsem měl člověka, který, a pak přišel Řepka, Čížek, Slončík a tak dále. Takže dneska to je scouting a dřív jsme to dělali. V podstatě takhle na bázi přátelství, potřeboval jsem pomoc, tak nakonec stejně se vyjednávalo s klubem, s hráčem, s manažerem. Ale je to o práci a to je jedno, jak to budeme nazývat. Dneska se to i ulehčení tím, že dneska máte sociální sítě, nebo tyhle ty možnosti jsou daleko větší, že ty informace o jakýmkoliv hráči, dneska si kliknete a vyskočí na vás, hledám levýho beka a vyskočí na vás 150 hráčů. Se ptá, není to náhodou moc, to nemám šanci stihnout, kdyby to mělo vyskautovat. Takže zase další informace, jako aby se to zužovalo a nakonec to padne na takový ty tři a pak se rozhodne. No k zápasu vlastně Sparty v Plzni, tak Sparta vyhrála 11 let v Plzni. Čím jo, to já je? Jsem byl u toho, takže to vím. Čím myslíte, to je, že Sparta nám není schopná? My jsme tam šli, já si ten zápas pamatuju, my jsme tam šli po neúspěšném zápase pohárovým s Vasluj, myslím, že jsme prohráli, vypadli jsme z poháru evropského, všichni nás odepisovali, jeli jsme do té favorizovaní Plzně, no a tam jsme uspěli. Hráli jsme 2-0. Ten zápas byl fotbal nahoru a dolů, nebylo písknuto tolik standardních situací, protože v té době měli Plzeň strašně silné standardky, dávali strašně gólu Pavel Horvát a ten to posadil každému na hlavu, jak chtěl. Takže v podstatě ten zápas byl nahoru dolů a to byla výhoda, obrovská výhoda pro nás. Takže my jsme ji maximálně využili a měli jsme tam vepředu toho Bíce, který to rozhodl. No, čím to může být, že ta Sparta tam už tak dlouho jako není schopná? No kvalitou, no, tak je to kvalita, tak Viktorka je lepší. No. Jsem říkal, tak se rozhoduje na hřišti, tak přehrajou ty kluky, no, to je, tak je. A že třeba ten soupeř vám fakt tak nesedí, že jako, nebo už to tam není ten ani odevzdaný, už tam ne, prostě hraje. Ani jako... Ne, to jsou řeči kolem. Jako. A že přece 11 let. Jako... Jsou lepší, no. 11 let jsou lepší, bohužel, pro Spartu. Má taky Liberec nějakého soupeře, kde nemůže 11 let vyhrát? Že fakt toho soupeře máte rádi, tam fakt jdete do toho, protože tak jako 11 let, to je za mě, to je jako... Je to dlouho, no. Já vím, ale někdy to je tak, jako, že Sparta si hledá nepřátel, nebo to mužstvo, jako, že tam se jim nedaří, to je taková nějaká obezlička, nebo tady toho. Jako, může mít neoblíbený tým, ale vyloženě je, jako, nevím. Šílená doba. A vlastně tam jako občas tam uhráli nějakou remízu. Nevím, málo se, se já se nepamatuju, nevím. Ale ty to tam jako tam vždycky padají, tam to, je jako, to je šílený. Jako. A kolik myslíte, pánové, že začnete udělat, no. Protože máme problém s mikrofonem. Jaký typuješ výsledek toho zápasu? Nebo průběh zápasu vlastně Viktorky se Spartou? Když potom třeba potom derby, co Sparta odehrál, myslíš, že Sparta tam bude nějaký rapidní jako zlepšení třeba přístupu k tomu zápasu, než derby od hráčů Sparty? Já nevím, no. Já jsem takovej už, možná jsem trošku už i od těch lidí takový unavený to řešení z té Sparty, že už cítím, že toho je hodně jako i na fanoušky a pořád vlastně se řeší ta nemohoucnost té Sparty, což mi přijde takový, že bych asi místo možná zápasu Plzeň-Sparta klidně i řešil nějaký zápas třeba Olomouce, který se daří, jako třeba, jo, ale samozřejmě chápu, že to je furt téma, jo, že prostě to nemůžeš vynechat, jako takovýhle zápas, ale já osobně si furt myslím, že Sparta se nějakým záhadným způsobem jakoby může zvednout. Jo. Nemyslím si, že
ta nekvalita těch hráčů je tak šílená. Jako když si ty jména jako vezmeš, tak to jsou vesměs kvalitní fotbalisti. A myslím si, že tam ta šance je. Takže neberu to tak, jako že Sparta jede na Plzeň si jako provej prask prostě. Takže nevím, jako do hlavy těm klukům nevidím a rozhodně si nemyslím, že by tam ty kuci byli, že by šli na hřiště s tím, že chtějí prohrát. Jako. Takže uvidíme. Je to prostě nevyzpytatelný, podle mě. No. Jak to vidíš ty, Prážo? Z pohledu takhle fanouška neutrálního, fanouška jako... Mostu. Fanouška Mostu. Hele, já částečně souhlasím i s Kubou, co říkal, protože jako takhle, Plzeň je určitě favorit v tom zápase a myslím si, že i vyhraje Plzeň, ale Sparta teďka je hodně podceňovaná kvůli tomu, co se stalo ze Slaví. Oni prostě dostali 4 ze Slaví, takže si teďka všichni myslí, že v Plzni dostanou 6. Ale... to neříkaj ani nahlas. Čistá matematika. Vůbec neříkaj nahlas něco takového. Je to tak, ale já si myslím, že to bude vyrovnaný zápas, že to skončí 2-0 nebo 2-1. Vyhraje Plzeň podle mě, ale nemyslím si, že to bude nějakých 5-6-0 nebo něco podobného. Chci se zeptat za začátku, dělal jste někdy takový kolečko, co dělá Brian Priske po zápase? Ani vás to napadlo, že byste tak udělali někdy jako? Ne. My jsme dělali kolečko před zápasem v kabině. Když jsme se jakoby motivovali a jakože všichni táhneme za jeden pro vás a šli jsme na hřiště. A to byla jiná doba, jinak. Ale jinak ten princip je jakoby stejný, tak jako myslím si, že se shodneme na to, že to mužstvo, žádné mužstvo nejde na žádný stadion s tím, že jde prohrát a že jde pasivně nebo tak. To vždycky to je o tom, že kdo je aktivnější a jestli to je hokej, basketbal, a kolektivní sportech. Vždycky ty mužstvo mají, je procento úspěšnosti daleko větší, když to mužstvo začíná aktivnější. No a když začnou hrát úplně aktivně, tak ty takové ty vyrovnanosti, při vyrovnanosti soupeřů, když ten velký rozdíl výkonnostní, no, tak to potom dá hrát do zásadní roli, jak to. Takže je to vždycky jenom o tom přístupu, je to o tom, jak tomu je připraveno na to utkání. Já myslím, že dneska jsou připraveni všichni, mají data, mají informace, mají videa, mají všechno, tak je to potom že jenom to opravdu v nich a potom se skládá potom z individuálních herních výkonů, týmových herních výkonů, bránění standardní situací, dodržení systému, dodržení herních principů, to je tolik takových maličkostí, které se to skládá, ta mozaika potom toho celkového výkonu. No a pak po zápase se mluví samozřejmě o vítězi a o tom poražení míň, anebo se ten poražení kritizuje. A Sparta by tam měla jít normálně s otevřeným hledím, jestli měla víkend volno, neměla, tak je to jako běžný zápas, pro ně by to měl být, nebo za mě by to byl běžný zápas s velmi silným soupeřem, který má teďka formu, ale já se necítím být malej, ne, že jsem Sparta, nebo kdokoliv jiný, když tam bude Olomouc, nebo když tam dokážou jiný týmy, kteří tam hráli a uhráli tam to samý. I ten klub, jako je Sparta, by měla i normálně k tomu, s čistým hledím do toho a s čistým štítem a ten zápas začíná 0-0. Ale je to o nich a je bez toho, že no, jakým způsobem, jakýkoliv trenér k tomu přistupuje, jestli dělá kolečko nebo nedělá, to já bych nehodnotil. To je každýho věc trenéra. Každý to děláme jinak nebo dělají to jinak a důležitý je ten výsledek jako v konci. Tak taky někdo říká, cesta je cíl, že jo? Sparta je pod na cestě a nevím. Je taky jako, jo, takže zarazí vždycky, ale pro mě vždycky je ten cíl jakoby tam, kde jak ten zápas skončí, jak jsme pak v konci a tak dále. Jsme spokojení, diváci jsou spokojení, hráči a tak dále. Je potřeba s nima mluvit a otevřeně mluvit o všech věcech, tak jenom tak se dá zlepšovat a zdokonalovat, ale to je věcí jejich, to jako oni musí sami. Určitě, Kubo, můžeš. Mě by strašně zajímalo, dovedete si představit, že by třeba přišla v nejbližší době nějaká nabídka ještě na trenéřinu, takhle z těch vyšších postavených týmů? Na mě? Tak každá nabídka jako by měla člověka nějakým způsobem jako toho slovího, mě třeba by, OK, dobrý, kdyby to přišlo, tak bych určitě o ní uvažoval, ale taky bych měl plnou otázek já, jako jak ten klub chce pracovat a čeho chce dosáhnout a jestli to jsou ambice takový a takový, a aby to dávalo smysl obou straně, i pro ten klub, i pro mě samozřejmě. Mm-hmm. A pak to dává smysl a pak můžeme společně něco rozvíjet. Ještě by mě zajímala jedna věc. Vy máte spoustu zkušeností s trenéřinou. S tím, že jste si to dělal nějakým způsobem po svým.
Teďka samozřejmě je ta doba těch strašně moc těch vymožeností, co ty trenéři mají po ruce, co všechno můžou využívat. Jaký na tohle to máte pohled? Jako jestli byste šahal i po těch nových, jo? Jestli byste zkoušel i ty nové metody? Jasně, vždycky jsme se snažili, bohužel my doháníme svět. Aha. I v té naší době jsme doháněli. Když jsem hrál, tak my jsme doháněli trenéři, že k nám pouštěl videokazety, že dřív měli hráči. Měli daleko víc informací. On byl jeden z prvních, který nám dával informace o jednotlivých hráčích. Mm-hmm. O jednotlivých hráčích dokonce tak dokonalý, že kam půjde, do jaký kličky, kolik dělá, kolikrát za ten zápas. Jo. Takže to jsme všechno byli takhle nachystaní, připraveni, takže to jsme potom v té práci jako by trenér používal dál. Pak jsem byl v reprezentaci, tak jsme hráli na tom Euru. A teďka ty Francouzi, že jo, a teď říkám, proč mají ty sluchátka na uších a v ruce takový PlayStationy a tohleto a říká, no ale už mají nahraný karty toho našeho zápasu s nima, už jim to udělali a už oni si hráli proti tomu Česku na tom, jo, a měli tu kulisu a všechno, takže už v té době mám v roce 2000 a tak dále, takže to teďka je to nezbytnost. Je to nezbytnost a každý, kdo s tím nebude pracovat, tak je sám proti sobě a proti všem, jakoby. I v tom klubu. A když jsem viděl teďka posledně filmy o Arsenalu, o Artetovi, o Guardiolovi a tak dále, nebo Mourinhovi, tak všechno to tam se prolíná s tím. Bohužel my dobíháme jako ve všem, no. Tak teprve, že nejsme tady jako my třeba nositelé něčeho. My jsme byli v minulosti metodicky jeden z nejlepších fotbalových svazů. U nás se učili, že fotbalový svazy Německa, tady byl Summer, Státov ještě, jo, který vytvářeli ty tréninkové struktury a plány, že tady se to jakoby vedlo. Někdy to až otravovalo, i ty trenéry, ty starší, že museli vyplňovat archy a tak dále, růčo, že dneska je to počítač, že všechno. Že to není zase takový problém, ale mělo by se to dělat. No. A mělo by se tím každý trenér tomu věnovat a s těma datama jako mět pracovat. No. Můžu, kluci, ještě jednu. Mě to strašně zajímá. Vy máte zkušenosti i s tím, že jste sám přiváděl nějaký hráče do týmu. Myslíte si, že v dnešní době je důležitější ta zkoumání i té mentality toho hráče, jako co se týče po psychologické stránce, víc než třeba dřív? Že se to tolik třeba dřív neřešilo, nebo se to řešilo i dřív? Řešilo. Řešilo hlavně to, ale to je i z jiných klubů, i ze zahraničí, z velkých klubů, že ty přechody jsou strašný. Samozřejmě jenom ten psychologický přechod, přerod, bydlení někde ve větším městě, přísun, zase máte víc peněz. Člověka to mění, neví co s tím, nabalují se lidi, jak to je v tom dobrým případě, ještě vypapí se, ale aby to zvládal, přesně no, tak. Jsem neměl. A to tak není jednoduchý. A sám já mám... Tam jsem tady byl od 17 let, takže to můžu sám z vlastní zkušenosti jak vytvrdit a tak dále. A kolikrát jsem neměl na konci měsíce, já nevím, 4-5 dní, jako dokonce, než se nesebralo, jsem neměl peníze, že jsem neuměl hospodařit a tak dále. A tak dále. Takže to hraje jednu roli tady to a samozřejmě psychika, psychologie. To znamená, a čím víc máme třeba, chceme tady zahraniční hráče, tak k tomu musíme mít i lidi, kteří jsou jazykově vybaveni. Já bych s nima mluvil, protože když chci po něm výkon, takže musím s ním komunikovat. Jestli ho něco netrápí, to vím sám zase na sobě. Šel jsem do Eindhovenu, už já ve 30 letech, ale dostal jsem člověka na 6 měsíců, který se mi věnoval. To znamená, to potřebuju a tak dále. To znamená, jo, a ta péče musí být i mimo hřiště, aby o vás člověk jako věděl všechno. A ten člověk a byl ten... čistě pro vás? Ano, ano. Ten se staral, když se nebyl doma, tak o rodinu, kdy byl nějaký problém. Ale než se člověk zapracuje, se jakoby vžije do toho a tak dále. A to jsme měli právě problémy s Bonem ze začátku, že a tak dále. On má manažera, ale tak musí s ním pracovat, s tím Koukem. A já osobně jsem tomu dával strašně velký ten jakoby akcent na to. A samozřejmě přišli hráči třeba znovu opakuju, z Baníku. Takže nenávist mezi Spartou a Baníkem a tak dále. Jak to ten hráč bude zvládat, s ním mluvit. Proč jsme dělali třeba Koukeho a Boniho. Předtím tady byli hráči, protože Sparta měla problémy s rasismem. Že jo? Nadávali, že pamatujete si ten zápas, že byl s Arsenalem, nesmělo být. Tak hledali jsme si, OK, udělali jsme 12. hráče marketingově, tak 12. hráč Bonny Wilfried, hrál s 12. a tak dále. A jenom se z něj stal Miláček a tak. A otevřeli se v podstatě brány
a samozřejmě ten hráč musel hrát jakoby dobře a hrál dobře, tak to bylo ještě snazší. Takže i ta mentální stránka je byli, jako je jedna z nejdůležitějších, jestli to ten hráč vládne. Dneska jsou problémy, víme sami, že spousta českých hráčů měli problémy, nakonec jsme nemluvili o tom a najednou jsme si přečetli v novinách, že spáchali sebevraždu. Nebo běru někdo bere prášky, se k tomu nepřijde a tak dále, že mi přijde, že teďka ta doba, moc se tomu nevěnujeme a je to velice nebezpečný. Velice nebezpečný, jak je potřeba s těma lidma mluvit. Jo? Že jenom výkon a vyhrajete zítra, nevyhrajete, co bude a tak dále. Takže jaký mají pocity. Ale už bych to dělal na začátku a Srátka s nima tohle to probíral. Tak já si myslím, že ty větší týmy to dělají. No. A v zahraničí úplně běžně. A my jsme se, jsem byl ve Spartě, tak jsme na tohle to dávali taky ten akcent. To je hustý. Kdyby vám přišla ty nabídka ze Sparty? Tak bych uvažoval. Tak já jsem Spartan, že jo, to všeobecně se ví. Vždycky jsem byl jenom ve Spartě a nebyl jsem výma vojny Febu a pak Vajdovenu a pak jsem se vrátil. Tak jsem byl, vrátil jsem se z zahraničí zase do Sparty, pak jsem měl nabídku ze Slávie, kterou jsem odmítnul a byl jsem ve Spartě celou dobu. A v podstatě, když Sparta potřebovala pomoc, v té době jsem nastoupil a tak dále, ale to už je historie. Co si myslíte o těch přestupech vlastně mezi Spartou a Slávií, který vlastně vzniknul začnu třeba od Nika Stančia, který vlastně šel přes Arabské Emiráty, teď Kuchta šel přes Moskvu do Sparty, vlastně Jarda Zelený šel přes Jablonec do Sparty. Myslíte, že to je dobře to přestupování? Jako ne, tak ono by se měla uvádět úplně celá pravda, jak to přesně to bylo, protože pak se z toho využívají, vytrhuje se věci z kontextu a používá se to jakoby střelivo mezi Spartou a Slávií. My jsme dřív taky byla, že jo, rivalita, ale nebyla až taková, jako říkám, v minulosti jsme se potkávali normálně do teďka, jako nemám problém i na Slávii, tam potkávám ty hráče bývalí a tak dále. Já jsem se nebyl nikdy konfliktní typ a vyhledával konflikty, ani jsem je nevyvolával nějakým způsobem. Ale když začne někdo používat tyhle ty zbraně, tak vždycky si dovolím otázku, proč. Mm-hmm. A co se týče tyhle ty přestupů, tak to vychází z nějakého jednání, říkám, a pak je to rozhodnutí těch lidí. Jako pak chodit a já jsem to, tak to si musí rozhodnout ten člověk sám, udělat si v tom jasno, ale ví to všichni, že to je třaskavina, tak to musím zvážit pečlivě, jestli ano, udělám ten krok, alebo neudělám. A je to i mezi Barcelonou, Real Madrid a ježišmarja, možná i Liberec, Jablonec. Mně se líbilo, jak jste zmínil tu Barcelonu, že teď jsem chtěl zrovna zmínit, že na Netflixu je teďka úžasný dokument o tom přestupu toho Luise Figa. No. Vlastně... Úžasný dokument, já ho viděl. Viděl jste to? Nádherný úplně. Jako on je fakt doteď je vlastně považovaný za jídáše v Barceloně, že prostě mu nemůžou přijít na jméno. A vlastně já ani nevím, jestli se tam ta pravda ukázala. Oni spíš takový, existují tři pravdy. Vlastně pravda toho bývalého prezidenta Barcelony, pravda manažera Luise Figa a pravda Luise Figa. Jo, ty tam jsou... A pak tam ještě ten Florentino Pérez, který tenkrát vyhrál volby prezidenta Realu Madrid. Ten do toho taky mluví nějakým způsobem, že si myslí, že hraje hlavní roli v tomhle dokumentu. Je to zajímavé, jako určitě pro všechny fanoušky fotbalu a kort tady těch přestupů, o kterých jsi ty mluvil. Je to třaskavina, je to, ale říkám, ale někdy jako je potřeba vědět celé věci v kontextu, jako jo, že, aby se to zveřejnilo. To, to venku potom jako udělaj a tady se to jenom hodí na to, že zráce. Jo, je to tak a vlastně už jenom potom existuje i nějaký takovýto PR, marketingový oddělení, který ví přesně kdy, v jakým momentě během sezóny vydat něco, co vlastně třeba vůbec není. Vy třeba loni to byl Matěj Pulkrab, kde začali psát noviny, že... My jsme to dělali taky dřív, třeba byli přestupní období a když ta Slávie byla velký konkurent, tak jsme někdy pustili do novin takové, že máme zájem o nějaký jejich hráč. Fakt? No fakt se to dělalo? No jasně. A zapůsobilo to krásně. A neměli jste o ní vůbec zájem? Ne. To je dobrý. A to asi to nejde dělat hráče ze Slávie, ne? Ale to se asi dělá doteď, ne? Podle mě jako... Myslím, že míň. Já bych třeba takovouhle flíknu bych udělal, protože bych třeba dělal před sezónou na Plzeň, že jo? Neměla prostředky, trápila se tak jako... To jsou... Plze má 10 bodů teďka, no. To jsou dobrý fígle tohle, co mi líbí. Není, tak je to, tak co?
Taková jako provokace pro ty fanoušky, ne? Tak jak se přece půlkrab, že jo, jak se řešil ten půlkrab před rokem, tak přece tak, jako, tak taky ty na značkách. A dneska nikdo neřekne půlkrab, ani, no, ani, ani nevím, kde je. V Polsku někde ne, jo. Ne myslím někde, že šel na, možná přestup. No, ale říkám, jako, že někdy jako se něco jo, pustí a... Tak to je jako šumí a jde to jako úplně někam. Ale tohle to jsme jako dělali. No. Ještě ve zkratce, pánové, dneska jelo Small Cupu. No. Jeden z velkých horkých adeptů tam je Hlučín, most bohužel už tam není Práž, to je mi to líto, ale byli prostě... Byli bojovný, ale nakonec... Kluci prostě... Asi do Hlučína. Druhá německá, tak německá, ne, ne, Polsko. Tak úplně u Deutschlandu, no. Pánové Los, tak koho myslíš? Teď jsme se bavili předtím, že vlastně už nejsou nasazený tým, že už je jako... No nejsou od začátku, to je jako dost jako zajímavý, nebo úplně to zvyšuje tu atraktivitu, protože opravdu se může stát, že Sparta Slávě může být, no. Patronem Molka, pokud vím, je Honza Koller, ten to velkou rukou ještě zamíchá, dáme ty dva míčky dohromady, tak nevím. No, Liberec půjde asi do Hlučína, no. Vy jste zasedli na Moravu, co bys si přál za tým v Liberci? Nějaký Hlučín, Vyškov tam je ještě. Já byl v Rokycanech, třeba na Liberec se podívat. Já tam byl taky. Jo? No vidíte to, no? Tak to je škoda, jsme, mohli, no, jsme se mohli seznámit dřív. No. A to bylo krásný, krásná jo, kulisa. No, právě, to já to mám rád, jako tyhle ty, právě, že na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu jako z pohledu toho, pak to, toho finále je to složitější a i ve většině evropských zemí jsou jakoby nasazený ty týmy. No. Teďka tady to se vám může stát, že na začátku se vybouchají mezi sebou. No. Když tam přicházejí ty ligový týmy, teďka můžou hrát jakoby proti sobě. Hmm? Hlučín? Hrál? Evropský poháry? Ne, a tak já, co si pamatuju tenkrát, tak vlastně, nevím, jestli se to opakovalo někdy, ale v roce 2000-2001 byl vlastně Liberec ve finále poháru ČMFS s Baníkem Ratiškovice. Ratiškovice, no. A teďka a před rokem měli nějaký... Teď měli výročí, jo, výročí 20 někde, let, myslím. A vínku byli a... Jo, jo, přesně, ty, víte, no, víte všechno, co já vás tady budu poučovat. Ne, já to sleduju. Víš, že sleduju i Liberec, že sleduju. No, tak to, je, to mám radost velkou. A já jsem se tenkrát dostal právě velkého ocenění, že jsem dostal vůbec nabídku třeba od Tomáše Janů, tehdejšího kapitána, jasně, že jsem si mohl jít zahrát ten exhibiční zápas s klukama, protože jich bylo málo. Jo, takže bohužel jsem měl koncert tenkrát taky někde na Moravě. Ale abych se vrátil k tomu tématu, tak vlastně nevím, jestli se od té doby opakovalo, že by se druholigový tým dostal do finále poháru. Asi už ne, že to bylo naposled tenkrát, že jo? No tak ty byli ambiciozní, hodně Ratiškovice v té době. Nevím, jestli si pamatuju, Pavel Barcuch možná v bráně tenkrát? To byly tam plno z těch Drnovic a tak. Aha. Drnovice, na ty taky vzpomínám rád. No krásný, to jsem měl taky nabídku třeba z Drnovic. Gottwaldova legie. Gottwaldova legie přišel a měl mě zájem a jsem zůstal ve Spartě. Jsem dostal hodinu na rozmyšlení, jestli zůstanu ve Spartě, nebo skončím ve Spartě. Ale vlastně nedávno, vlastně to už nedávno, třeba 5-4 roky zpátky vlastně to stalo z Línu, který byl vlastně 2 roky, byl rok v lize. Hráli v finále, myslím, ze Sláví v Olomouce, bo z nich, no myslím, že to bylo ze Sláví, protože pak vlastně se oni dostali rovnou do základní skupiny Evropské ligy, ano. Zlín, který tenkrát prostě, jo. to bylo jako tak, kdyby Pardubice nehráli, jako jo. Ale jo, tak ono to dává jako tuhle tu šanci samozřejmě, že jo. A tenkrát kot? Se to jakoby není to nasazený, takže se může tam někdo dostat, no. Bo to bylo krásný, on tenkrát kot tam měli, oni tam měli Moskvu, Lokomotiv Moskva měli. Tak je to pro ně jakoby... Říkám vždycky, že to nějaký odrazový můstek, pomohlo to tomu týmu, zůstali jakoby, možná, že jim to prodloužilo životnost v lize, v vozovkách, tím je nechci jako fakt, ale... Tak porazili Liberec, no. Tak já vím, jako dostane nějakou spruhu i ty hráči a tak dále, takže i ten region, i pro Slovácko to je teď kapecka, že v tom regionu taky nemohli říct, že já nevím, že je na úkor Sparty, že jo. Tam, že je celý město to, tím, že? To si udělali sami, že tak jako... Oni postoupili na sloužení, že oni neměli úplně ten los jednoduchý Slovácko. Čem? No, v těch pohárech. Tak oni dostali, no samozřejmě, že... Že si to říkám, vybojovali, to ale Spartička nám vypadla tady... Že říkám, že to je dobře, že ten region, že tam jako vidí a tak je to ocenění pro celý ten region, že se tam dostanou, tak fotbal je v tomhle tom je úžasný, že v podstatě celosvětový fenomén a dostane se v podstatě všude a ty lidi jsou nadšení, když vidí týmy. Se jim zdálo, že tam bude hrát ten Köln, nebo Nice, nebo takový ty týmy. Myslím, že ani ty týmy nevěděli, kde to je v České republice. To je jako, ne, tak...
To nehraje až takovou roli. To hráči taky nevědí. Já jsem měl jednoho manažera ze scoutingu a byl poslán do Argentiny a hráč projevil, začal mi telefonovat a napísat, psát mi zprávy, že hráč projevil zájem hrát v Praze. Říkám, ten neví ani, kde je Česká republika. Stalo by nás to 5 milionů dolarů v té době. Říká 5 milionů, říkám, že to je úplně science fiction. K evropským poháru Viktorka bohužel prohrála na Interu, tam se to asi nedalo čekat jiný výsledek, protože Inter ušlo vlastně o postup do další fáze. Já spíš čekal, jakože doma je potrápí, ten Inter Milan přeci na českým týmu se hraje, nehraje úplně špatně na italský týmy. Možná, že i sami jako očekávali daleko víc od toho. Já si myslím, spíš ten první zápas, Viktorka hrála doma. No, to říkám ten první zápas, ale i tam jako... To zase byla ta situace, kterou Inter měl, tak jako využít doma, že jo, zase. Pak měli Bayern tam, jestli něco uhrajou. Tady no. Ten zápas jako je zase vonič, jako nehraje se vonič, ale Bayern. A ta kvalita je úplně jiný svět, to se nedá srovnávat. Jako ty mužstva, ty jedou, přesně to nastavení mají, že jdou hrát a ne, než jdou prohrát na hřiště. Že jsme se bavili o Spartě, nebo každý ten tým. Takže ono jako... Ale výborný výkon Staňka, jestli jste viděli, co on pochytal za v prvním poločase za tutovky. Myslíte, že Staněk může být jednička v reprezentaci? Může nahrát Pavlenku Vaclíka? Tak Pavlenka nebyl dlouho jednička, že jo? Tam, že byl zraněný dlouhodobě, Vaclík už taky byl teďka zraněný. A nemá úplně jakoby... jistý ani místo, myslím, v tom. Vaclík je zraněný. Pro mě už teď je Staněk jednička. Jo, pro mě taky. Já kdybych si měl vybrat teďka, jako kdo by měl být jednička v repre, tak bych taky řekl, že Staněk. Ale hlavně už my jsme země, která umí vychovat golmany. My máme dobrý golmany. Léta. Takže tam jako vůbec není žádný problém a myslím si, že kdo tam bude chytat, tak nikdy neudělal nedávnou ostudu. V rámci toho možnosti nebo výkonnosti toho týmu nikdy jsme nemohli říct, že by nás čas udělal někdo chybu, nebo udělal chybu Petr Čech tam. A se stane, každý může udělat chybu. Já vím, ale že zrovna v takové situaci jsme mohli dosáhnout lepšího úspěchu, tak je to jakoby umocněno něčím. Ale máme tady dobrý golmany. Byli ostatní hráči jako dobrý golmani tady jo. V Česku. Kdyby... To si přejeme všichni, fanoušci fotbalu si to přejou už několik let. Kéž by to tak bylo, pane Bože, prosím. Ale Balkany Slávě. Slávě hrál 1-0, dávali gola vlastně v druhém poločase. Kolář, který vlastně taky nakouknul reprezentace, teď pozraní zase zpátky, se vracil nějaký... Začíná chytat stabilně, odchytal výborně, derby výborně odchytal, šla jedna střela, že jo, ale zase s nulou. Pozor, derby, Slávě 4 střely. Sparta 0. No. A tak jednu tam výsledek, ten kutá, jak to tam 4-0. Centroval, nebo co to bylo jo, na tu nahrávku, jak se chytil jednou na míč, tak se jenom tak jako ošahal. Jako co tam, ale bylo mi ho líto, no tak jako nuda zápas pro něj, že jo. Ale zpátky do Kosova. Já myslím, že se nenudil, že měl radost. No to, tak koukal, no, tak jako takový. No. Mohli to dát v 10 ten zápas. Ale Slávě se vlastně komplikuje teď skupina konferenční ligy. Čeká se zápas, vlastně Kluž bude hrát doma z Balkány. Už pokud vyhraje, tak je hotovo. A zase čekáme na druhý, jo, že nám pomůže. Proč si jednou do prčic nemůžeme pomoct sami? Tak oni šli jako velký favorit do toho. Říkali sami. Některý hráči říkali, že jdou vyhrát, že finále je vedeno. No, to víme, to si pamatujeme. Ale zkrátka nezvládli ty zápasy tak, jak si sami představovali. O tady mluví trenér Trpišovský, vytvářeli si šance, ale neproměňovali. Teďka si vytvářejí a dávají je. Tak jsou vždycky v nějakým tom výkonnostním propadu, pak jo, trošku nahoru. No a nevím, jestli jim pomůže Balkany. Nejsem si taky jistý, bohužel jsou situaci, že spíš ne. Tam vlastně ta skupina je tak, že Balkany musí... Remizovat a Slávě musí vyhrát. A musí vyhrát prostě ten svůj zápas minimálně, to je základ čeho. Pokud nevyhrajou svůj zápas, tak je to o ničem. Já si myslím, že tam, já nevím, jak podle vás, a podle mě tam prostě rozhodl ten dvojzápas tou Kluží. Teď se prostě nedokázal udělat ani jeden bod. Jako. Jo. To je asi tak, jasný. Tak, prostě. No. Ale tak to nejsou jednoduchý zápasy. Jsme s těma hráli s Kluží a tady s těma balkánskýma zeměmi a to v Sarajevo vždycky maximální opatrnost. Že? A nakonec i v Sivasportu tam měli ten zápas jednoznačně zvládnout té Slávě. Tam měli jakoby na a i s tou Kluží, taky tam měli obrovské šance. No, to. Hlavně Slávě kopala tu penaltu že, v té 90. minutě v tom Turecku, která možná teď může být rozhodujícím faktorem. Kdyby to dali, tak se můžeme tady bavit o něčem jiným. Provod to nedával. Provod.
tak možná by Slávě byla v jiný situaci, že bychom se mohli bavit o tom, ale že by... Pojďme se ale kdyby... bavit, tady budeme sledit, že si to ten český tým vykupe sám a bude, a nám to bude jedno, že my jsme už dostáváme, jsme už takový, takový letargický, kdyby nám aspoň někdo pomohl, pane bože, sešli nám lepší hráče, tady bylo před chvilkou. A je, no, tak je to o práci a je to, no, zkrátka, to musí, že se to zvládnout, no. Tak doufejme, no, že se Kosováci smilují na Slaví, ale... Tak hráli sympaticky, hráli tady na Slaví, hráli sympaticky. Velmi sympaticky. I doma, já viděl celý zápas, jak hráli do Slávie tam, tak jako... Krásně. Zahráli konečně stopeři Slávy, že hlavně hráli, nakopávali míče dopředu, tak ty stopeři to odlavičkovali a pak Kolář chytil ten, tu nebezpečnou střelu a ještě jednu hrášku. To byla, ale... Taková, no, do země, ano, a letělo to, tak... No, dobře, no, dostal na jiných zápasech je nepodržel předtím, že on na ně nadávali Slávisti, tak teďka a vždycky tam Mandous tak taky nadává. To je vždycky tak. Dělá někdo chybu, tak se na ně nadává. To. Teď se nadává na Kováře ve Spartě, takže tady vždycky to tam postojí do týkasny, tak to je úplně jedno. Fotbal je o chybách, ne? No, je to kdyby tak... nebyly chyby, tak nepadají branky. Když budou hrát všichni stejně, tak to skončí 0-0, když budou všichni dokonalí. A sázení je pak na hovno. Jo, tak no, pak člověk, když bude všechno 0, tak super, vsadí vždycky na remízu bez gólu, ne? No, jsou vysoké kurzy. To jsou asi vysoké kurzy, co? No, tady vidí, co? Český zástupci vlastně Hložek, bohužel bez Šika, Leverkusen hrál v Madridu, kde utkání skončilo vlastně remízou 2-2. Viděl jsem. Penaltu, kterou Atletico nedalo v závěru. Já jsem teda, to bylo neuvěřitelný. Tam se děli... Jak to kopak trefili? No, tam se děli věci, no, v závěru. To je, ty je balili, no, tak najednou. To je jako, ale pro nás pozitivní. To nevymyslí člověk, to je ne. Vůbec ani, to nemůže ani nikdo napsat, takovýhle scénář, takovýhle zápasu. A pro český fotbal pozitivní to, že Hložek hrál v základní sestavě. A měl asistenci Diabyho, druhá asistence za sebou. Myslím, tak začali rozumět s tím Diabym, si koukám, že vlastně v lize, že jo, se tam to hráli si bago spolu. Na úkor Šika, který je zraněný, že jo, bohužel teď. Který je zraněný. No ale budou vlastně bojovat, jsme se o tom bavili předtím, no. Že španělský týmy budou mít jednoho zástupce v lize mistrů. To je velký překvapení pro mě. Do tohle čeká přesně sezóny, jako já Barcelona. Já jsem favorizoval a pokaždý, že ty Španělé budou až do finále tam. Přece jenom Španělé vlastně vládli evropským soutěžím, Real Madrid, Sevilla, dlouhý léta v evropské lize. No. Fotbal se mění. A to vývoj. Domyslíte, pánové, že bude, že je schopný ovládnout, nebo ne, je blbý říct, převzít po Španělích jako to, ale kdo může v tom fotbale teď v evropských pohárech nebo v lize mistrů udělat letos nějaký úspěch? City, Manchester City. Právě, myslíš, že City mají letos, že by, to, mohlo, musí... že by to mohlo konečně pro tebe... Sakra, to nechci no, ani říct. On je obrovský fanoušek United. Já jim taky fandil, tak ale jako v Spartě, tak no, musím počkat. Ale City jsou teďka jako nejlepší, to tak prostě jako je. Já myslím, že to ale já mám v sobě furt takovej ten konec toho, že oni to prostě nedají. Že jak to, jak prohráli ve finále, potom teďka v semifinále, a že vždycky tomu City něco chybí. My vždycky s klukama říkáme, že Guardiola vymyslí něco, díky čemu pak City nevyhraje. On vždycky celý rok hraje stejně, oni furt vyhrávají a pak vždycky na ten nejdůležitější zápas tam dá nějakého záložníka na pravýho beka nebo něco podobného. Takže já věřím, že tam padne nějaká Guardiolovina a že bude, nevím, třeba Haaland na pravém beku. Tak já se ženu na její číslo a dám ti ho, ať mu zavolat. Já mu to vysvětlím, ať tam dá Gündogana na pravýho beka. No. Já myslím, že to je jejich čas teďka, že právě že jo, přijde po těch neúspěších, který měli, jakože nedotáhli to úplně do toho konce, že teď to přijde, protože jim padají i ty konkurenti. Musíme koukat i na to, kdo tam je dál, s jakou formou, a zatím tyhle ty jsou zabijáci. A ono na jednu stranu, promiň Prážu, na jednu stranu i může být rozhodující ten los, že jo? Jako. Hele, los je vždycky hrozně důležitý, protože záleží prostě, koho dostanou, že jo? A zatím furt je, vlastně to, jaká je forma teďka, není zas tak úplně rozhodující, protože rozhodující bude, jaká forma bude od března dál. Od března dál a tam prostě, já třeba furt věřím hodně Liverpoolu. Já si myslím, že oni fakt? V té lize mistrů prostě budou fakt silný. Já třeba... Viděl jsi, jak teďka hráli ze City?
Jo, to jsem, ne, je to jo prostě, ten zápas. A to bylo, jo, to byl jako naprosto jo. vyrovnaný zápas. To je jedno, že vyhrál Liverpool. Byl vyrovnaný zápas. Vůbec, vůbec jako by nesouviselo to s tou formou no, Liverpoolu. Přesně. On ukázal prostě proti City, že je rovnocenný soupeř. To, a to se přesně může stát i v té no, lize mistrů. Jako, to je pravda. No, přesně tak. Takže City jsou za mě favorit, ale i ta psychika tam může být velký, může hrát velkou roli. Protože oni mají prostě v hlavě to, že tu ligu mistrů nikdy nevyhráli. Já osobně to přeju PSG, protože si myslím, že trio Neymar, Mbappé, Messi prostě jako doufám v to, že promění zkušenosti Neymara s Messim, s tou dravostí toho Mbappého a záleží je to na tom losu, jako taky prostě můžou ve čtvrtfinále dostat Bayern a může prostě PSG zase skončit ve čtvrtfinále. No, jasně, jako no. Strojově ho někdo vyřadí, že? No. No to je těžký, že? Tam 8 lidí hraje na ty 3, no. Jo. Si těch 8 bude fit a dobrý. Si jim vydrží šťáva. No, oni potom to no. uklidějí, to oni jako umějí tohle. Jsou boží. Jako. A jinak, když se ptal na to, kdo to převezme po těch španělských týmech, tak pro mě jednoznačná odpověď je, že si myslím, že od příštího ročníku to bude Anglie zase. Jako. Protože ale kámo, španělský týmy budou hrozně silný furt. Jo, jako, to já neříkám, ale... Že jde do Evropské ligy, ale prostě Barca ten kádr má dobrý a tam stačí pár doplní. Oni nemají krajní backy. Oni tam prostě nemají ani jednoho dobrýho krajního backa. Jo, to já neříkám, ale zase jenom bych chtěl zmínit, že... Musí taky už tam trošku to oživit, že jo, Piqué a no, ale tak Busquets, ten už moc nehraje, ten Piqué. No, ale Busquets a tyhle, ty si myslím, že už trošku jako tam se kesí a můžeme o tom bavit, kdo a kde a... Tak teďka udělali zázračný tahy, že jo, bez peněz posílili. Bez peněz je nejdražší přestup akce. To mě zaujalo nejvíc. Jako, Spotify Barcelona. No, to mě zajímalo úplně nejvíc. Jako, takhle to, no, ukázali se, jak se netě z toho dostat. Jako, to vypadalo no. jako... Já si myslím, že příští... No, obrovský, no. Příští rok prostě vyhraje ligu mistrů Arsenal a tím bych ti asi předal. Tím bych ti předal asi jenom. Pojďme se sadit, že Arsenal nevyhraje příští rok ligu mistrů. O co chceš? Já myslím... Konferenční ligu. Budeme se tady sázet, já myslím, že nevyhraje ani ligu. No. To nevím, no to... Takže se do té ligy mistrů dostanete. Kolik je tam? 5, 6 Angličanů? 4 a pak je Evropská liga. Já myslím, že mají ještě nějak místečko, že jim... Ty si fakt myslíš, že Arsenal může vyhrát ligu mistrů? Jsi se úplně zbláznil. A je to hezký, ne? To je, jak kdyby si myslel, že Liberec zničí Plzeň třeba 16-0. Ne, ty jsi blázen. Ale myslím si, že může být. Myslím si, že může být víc týmů, protože Německo letos mělo nejvíc zástupců v lize mistrů, protože Frankfurt vyhrál Evropskou ligu. Když vyhraje, no. Že jo? Páde máš o jednoho místo. Takže máš o jednoho víc a pak nevím, jestli... No ale to je kvůli tomu, že vyhraje Manchester City. No, ale... Champions League a tím pádem Arsenal bude hrát ligu mistrů. No, právě že ne. Ze 6. místa. Právě že ne, ono to bylo skrz to, že Frankfurt nebyl v top 3, která postupuje jakoby z Bundesligy a oni byli nějaký 5. nebo 6. Mm-hmm. A kvůli tomu, že vyhráli Evropskou ligu a byli 5. nebo 6., že byli jako mimo ty postupové pozice, tak se tam dostali. Ale když vyhraje prostě City ligu mistrů, tak to neznamená, že 5. tým bude v lize mistrů. A když Arsenal skončí 5. v lize a vyhraje Evropskou ligu? No, tak jo. Tak jo. No. Ale to s tím nechci počítat, protože já bych radši byl v top 4, než vyhrát Evropskou ligu, abych řekl pravdu. No jo. Tam by musel být. Tak Arsenal ti dělá radost, ne? Ten vyhrál, včera jste vyhráli 5-0. Krásný zápas pro tebe. Vás čeká teď zápas proti Chelsea. Těšíš se? Bude řežba? Jasná? Jednoznačně to bude. Mikrá, kluce. Prosím? Mikrák, že není slyšet. Jo, promiň, ještě na to zopakuj, prosím. že to bude, že... Já odpovím teďka na všechno, co jsi říkal, jo, jak jsi kejval. Takže ano, zápas mi udělal velikou radost, 5-0 výhra, jediný co, tak trošku mě mrzelo zranění Saky, tak doufám, že to nebude úplně nadlouho, respektive, že tam bude nějaká drobnost. Nicméně ta práce toho Artety, jak jste sám zmiňoval, ta si myslím, že tam je úžasná. Arsenal 5-0. Teďka Chelsea, nějaký Aubameyang, prosím tě, co si myslí, jakože s tetováním Arsenalu bude hrát proti nám, jako... No, to stalo zase, že jo? To je zase, no. Ale ne. Je krásně vidět u toho Artety, že tam je podpora jasná toho vedení, že jo? Oni tam procházejí jakoby těžkou krizí, ten tlak jen ty fanoušků a všeho, že jo? Tak mají strategii
budeme to dělat takhle, budeme to dělat s tímhletým člověkem a pak to dává smysl. Je to tak. A on ty kroky, samozřejmě ty kroky toho trenéra musí někdo kontrolovat, oni je kontrolují a vědí, že můžou přijít i na úspěchy. To je logicky, že spousta těch mladých hráčů, než se tam zapracuje, tak to nějakou dobu, nějakou tu dobu trvá. No, mají to jako postavený jako business plán a jako vždycky ten Arsenal to měl jako business plán. Že? Teďka vlastně... Arsenal užil půlka francouzské ligy, když tam byl Wenger, že kupoval hráče z Francie. To byla velká francouzská... A tak dále, a pak to šlo dál, a, to tak. Že on to bylo na veliko. A když ty hráči pak chtěli vyhrát titul, tak šli do Manchesteru třeba. Arsenalu. Taky samozřejmě úspěchy se dělali, Champions League někde jiné, no tak to je, no tak oni nemohli. Tak. Těžko se dělá, těžko, doopravdy se dělá těžko titul, jako když to není stabilizovaný. No, není to jasný, jako co, to jsem... Lepší se to dělá, zase vrátím se k nám, Plzeň, stabilizovaný kádr, hotoví hráči, no a do třetího místa skončím vždycky, nemůžu skončit šestej, no, nemůžu jasný, s tímhle mustvem skončit. To ne, no. Arsenal to vždycky měl tak, že jim prostě chyběl kousek, no, že oni, i když měli tu éru, že jak tam byl Van Persie, že jo, tak oni byli extrémně silní, Van Persie, Nasri a tak dále. Ale tu ligu prostě nikdy nedokopali, že oni skončili druhý, třetí, tak většinou čtvrtý. Takže zabili na ten kombinační fotbal, v té době Anglii se hrál jako, agresivnější, tvrdý fotbal, takže tyhle ty technicky ty měly problémy. Jako, ty se jako, dneska už se tam dostala ta fotbalovost, taková ta lehkost díky tím evropským trenérům, kteří tam přišli. Takže už se hraje i fotbal i v Anglii, ne u všech týmů, musím říct, protože sleduji ty role, tak to je kick and rush kolikrát. Ale je to u drtivý většiny. A nazdar, a takhle to hrají, a mydlej to. A někdo to přináší úspěchy a... Ale už těch týmů je hrozně málo, ty co už hrajou, tam, takhle už... Ale tak to bylo. Že jsme to zažili na vlastní kůži, jsme tam hráli, jsme hráli s Watfordem, jsme lítali vzduchem. Že? Já si pamatuju Stoke vždycky. Svůj, tak jsme, že jo, mydlili, to jsme sešli a klepali jsme se, jenom jsme šli v tunelu, už jsme se báli. Já si pamatuju právě... Hlaviček loktem, že jo, a to se nepískalo, to byly bomby, Pak nás to teda učil trenér, že hlavičku a dokáže osvobodit takhle, že chránit si v obliče a čelem, že jo, do toho a tak. Hrozný grify tam. No, ale to člověk nevěděl, odkud přilítne rána. No. Jak byste okomentovali výbuch Chelsea s Brightonem? Radost. Kde vlastně trenér Harry Potter, z Bradavic se vlastně vrátil proti svému bývalému celku vlastně a takovýhle výbuch jako budovatel. Jak by ti bylo Jordi jako trenérovi prostě kdyby si tohle zažil jako? Hele, ty vole, já nevím, no. Já bych asi bych se rozbrečel. Ale je to strašný. Já vím, že v Brightonu se hraje nepříjemně, jako když Brighton hraje doma. Mají výborný hráče. Jako, že, ne. V televizi. A ten Jordi tam jenom. V televizi a na PlayStationu to zažívám. Když hrajou na PlayStationu v Brightonu, ve FIFA, tak vždycky to simuluju radši ten zápas. Nehraje se mi tam dobře. Divný stadion pro mě. Divný světlo prostě. Není to dobrý. Takže ve FIFA to přetáčím vždycky. Ale je to, já si spíš myslím, že to je taková motivace toho týmu. Hrajou proti svým bývalému trenérovi. Chelsea není v optimální úplný, jako, že by byli v nějaký formě. Sice vyhráli důležitý zápas v Salzburku v Lize mistrů, což jsem tam nečekal, popravdě, že by vyhráli. Tam je zima už, jo, Alpy, už tam sněží, už je to tam těžký. A Angláni, vole, to. Čekal jsem remízu spíš. Ale jako je obrovský výbuch. Tak si to užili kluci, no, tak prostě si to tam, si to Brighton... Jo, tak to je nevyspětlené. Je to dlouhodobá nějaká práce toho Brightonu. Teď prostě bohužel to nesedlo. Myslím, že dva vlastní goly dokonce padly, ne, Chelsea? Že si dala Chelsea dva vlastňáčky. No pak to jde samo, no. Pak jako, když si dá dva vlastňáky, tak už pak se vezeš, no. No a to by mě ještě zajímalo u vás třeba. No. Protože Chelsea teďka hraje jako... Nechci říkat zvláštním, ale prostě jako jiným takovým systémem, než většinou hráli. A že třeba jako hodně ofenzivní hráči, jako třeba Sterling, hrajou wingbacka. A jaký je váš názor na to jako trenéra, že prostě takhle ofenzivní hráči, který prostě při bránění nejsou moc dobrý, jestli je dobrý, že jsou takhle jako daleko od branky? U těchto těch hráčů je to celé běžně, tak člověk si musí počítat. Zase člověk využije na to na rychlý přechod do útoku. Mm-hmm. A když se ten tým ale nechá moc zatlačit, tak potom ten hráč nevyužívá ty schopnosti, ty přednosti, ale spíš se ukazují ty jeho neschopnosti. Mm-hmm.
je to samý, jako když Paris Saint-Germain, Messi a tyhle, tak vrátí se jednou za čas, že jo, Mbappé a tak dále, nebo Neymar, jsou taky nucení se v dnešním fotbale se vracet do nějakých prostorů někam. No, tak je to samozřejmě nevýhoda pro ně. On je zvyklý ten hráč za tu ofenzívu, že získají míč, dejte to mě a já s tím něco vymyslím a udělám a tak dále. Takže není to jednoduchý, ta role, jako pro něj. Ale je to způsobeno tou hrou toho týmu. No. Že ta Chelsea, když bude zatlačená někam, tak ten hráč je prostor, kde by necítí se komfortně a nepomáhá to tomu mustu. Tak. Je teda ten trenér teda extrémně sympatický, ten Potter. A za mě to skvělý trenér, fakt výborný jako on trenér. On jako postavil tu ten Brighton na nohy a dal tam nějaký tomu řád a tak dále, takže to neznamená, že Brightonu něco jako postavím a že má to platnost, jo, to je jako to, jako si to nejdřív ukázat. Je přijím, já mám odběrat jako ty trenéry. Jak se říká, ukázaná se platí, jako až to, jako to, tak udělali v Chelsea spoustu změn, v tom harmonogramu organizačním a ve všem, takže jo, teďka jsou na nějakou, no říkám, teď to má nějaký dopady, tak proto si ho asi vybrali, ukaž nám to, jak by to a tak dále. My jsme tady šli jednou cestou, teď jsme i touhletou cestou, ale všechno ukáže čas. No mě spíš mrzí, že ten Tomáš se ho měl rád. Jo. Tuchla? No, Tuchla. Jakože on tam udělal obrovskou práci, on tam přišel, vyhrál Ligu mistrů. De facto Chelsea byl rozpadlej tým. Vyhrál, dokázal vyhrát Ligu mistrů, no tak pak bohužel asi, já nevím. Byl už tam ty... za Abramoviče, že jo? Tak nikdo neví o Chelsea nic, že a najednou se jde Chelsea jakože největší tým v Anglii a to přitom není pravda, že historicky jsou týmy jako, daleko jiný, jako, jsou větší určitě, ale Chelsea už jak dlouho, oni to táhnou snad 15 let, co jsou takhle silný. No, ale já mluvím o historii, 15 let není historie. Že? No to ne. Jako, ty tradiční anglický, anglický týmy a jsou tradici. Že? Ale dneska už je podle mě Chelsea brána jako tradiční. Já si myslím, že dřív už byla brána, protože to byl jakoby nějaký diamant jejich, že mají ta Chelsea a dělali úspěchy a že to takhle si to jakoby přivlastnili, že tam jsou oni, a přitom, že říká, jsou konzervativní, ale někdy zase potřebují to a nebrání se tomu, aby tam přišli peníze z Saudské Arábie a z Kataru. A teď je to dobře, ať to sypou Kataři, ty prachy. Máme přehled o to. Anglický majitel... Premier League, na všechno jsou to Malajci, všechno je jakoby já zahraniční pocit, kapitál. Já mám pocit, že ve West Hamu je snad anglický, myslím, že tam je Sullivan, já nevím, jestli tam pořád ještě je. Nebo Křetinský ne, taky. Čechtom. Ale on je jenom částečný, no, že jo, on nemá většinový podíl. A on tam byl Sullivan, já nevím, jestli tam je ještě, myslím, pořád. Že mám pocit, byl, no. že ještě jo. Že jich je málo těch. Jako těch. Je jich určitě málo. Fondy a Američani a tak a... Obecně, jakoby platí teďka spousta amerických fondů jako a světe div se, hodně kritizovaný fotbal převrhli. Jenom očekávám, že se vlítnou i do Čech. Míky ale nemá nikdo rád ve fotbale, nebo jako Amíci jsou třeba i majitele United a všichni je nesnáší. Jako, no, to je komedie. Proto jsem to otevřel. No. Ani hrajou basket radši, no. Fotbal se nemontujou. Ne, tak jako tak zase a ještě ty tam ani nejezdí ty majitelé na ty zápasy, to já vím, třeba v Manchesteru tam prostě nejezdí, tam jezdí ten syn někdy, ale ty jako majitelé, ty starší, ty nebyly kolik let na zápase. Tak pánové, myslím, že jsme u konce první části veřejný, přemyslíme se na Hero Hero, kde s váma probereme váš život v Emirátech a trénování ve Spojených arabských Emirátech. Netradiční fotbalová destinace. Probereme, jaký názor máte na VAR, protože vy jste dlouho působil jako šéf komise rozhodčích. Ano. A probereme třeba Boniho. Jak nejspomínáte současnou Spartu za vašich dob. Ano. Tak děkujeme moc všem, kdo nás sledovali do této doby, kdo to s náma vydržel a těšíme se na vás na Hero Hero. Ahoj. Ahoj. Zkoušel na někdo fázový trénink třeba, že jednou jsem to vyzkoušel. A typněte si, kdo přišel na trénink. Jenom ty zahraniční, ne? Jenom mi trénéři, nikdo. Kam ty furt jezdíš? No, říká Praha, my za Boni, my tam máme vždycky sráz. Za Boni se sráz. A tyhle ty písničky, tohle. Zalajfovali. No? Dopoledne je velký sluníčko. No. A ono jim to dělá zle na pleť. A já říkám, kdo to je? A říká kapitán kriminálky, musíte být klidu. A to já říkám, musíte být klidu. Co si přejete?